Zdravím vás všechny u dalšího videa, tentokrát z Robloxu, protože Fortnite se vám moc nelíbil, co jsem se díval, nikdo se na to moc nedívá. A zahráme si Roblox, Blade Ball. Na Blade Ball budete mít tam dole odkaz. Hraje to dokonce jeden kamarád, tak proč si to nezahrát taky? Spinout si nemůžu. Zatím tak počkám, než to dohrou. Jde vidět, že kamarád už to hraje nějakou dlouhou dobu. Můžete mi pak napsat nějaký rady ohledně Blade Ballu, jestli máte nějaký, nebo tak dále. Nějaký prostě rady okolo Blade Ballu. Je to vlastně něco jak v Overwatchi, jak Genji Ball, jestli někdo zná Overwatch a Genji Ball, tak je to něco podobného. Hrál jsem Overwatch, ale už ho nehrál, takže RIP. Teďka budu hrát Roblox, jak natáčet, a nebudu natáčet tak jakoby... Víš, ten Roblox má takové. Wow. Okay. Cool. Ne, myslím si to prostě tam posílal, já jsem měl udělat to, že já si dám shift lock. Kde jsem shift lock, cyber, okay. Už umřel? Divný. Extra, aha, tady jsou kódy, hustý. To je jedno. Nějaký butterha. Dobré. Tady si můžu získat coiny. Tak to je good. To je good. A teď se mi vypla myška, to je taky good. Let's go. Jak ještě žijou? Pardon, že trochu budu, trochu hodně kašlu, ale asi nějak tak. Vyhrál Tommy 9-8-9-8-9, zajímavé. Můžu někdy natočit nějakou reakci, ale musíte... Jo, a zapomněl jsem říct, hoďte tady sem ten like a odběr. Prosím. A my jdeme na to. Tak. Když se shift logem se to bude o mnohem líp hrát. Mrtvej. OK. Bylo rychlý. Chudák. Černá díra. OK. Dobrý. Kámoš umřel koskou. Nedobrý, takže... Wow. Tady se to hodně rozjíždí, já musím jít pryč, já se bojím. Že... Jo, co říkám, já se bojím, protože ono se to každou chvilku může otočit na vás a jste gone. Já nechci furt ten dash, já už to je třeba platformu. Super jump, shadow step. Nejlepší je face bypass, ale to je cyberpack. No. Ten cyberpack je hrozně moc OP. Tady jsou i swordy, což ani nevím. Nevím, jaký získat.
počkej. Ajaj, tu musíte takhle získat, to je hrozný. Emerald Warden Blade. Strange Sword from Another World. Classic Battle-Axe. Takže musíš asi podle mě vyhrát, to je jediné se. Myslím, že takhle se to dělalo. Jo, lomeno dance a máte. Můžete dancovat. No tady nějaký ten... No, what? How? Aha, tady jsou česty, od kdy? Jako, no, tak to se dalo čekat. No jasně. Aha, fakt je tak Genji Ballu, že normálně klikneš jenom. Boom. Myslím, že už chcípne. Já se radši budu takhle držet dál. Ježiši. On použil telekinézu. No co použil? Já na něco použil. On mě nějakým zázrakem zabil. A fakt jako... Že jsem totálně dostal přes... Aby to řekl slušně. Přes pusu. Nevím proč, ale na YouTube jsem viděl, že mají video bez mikrofonu. Se vám líbilo víc než jako teďka, jak mluvím. Takže další video asi bude bez mikrofonu. Tak abych vyzkoušel, jako jestli je to lepší, že když nemluvím, protože můj hlas je hrozný a tak. Mě napište, mě to neurazí, že můj hlas je hnusný třeba nebo špatný. Tady jsou kvesty. Shutdown, hej, jak to dělají ti lidi, že takhle rychle. Jak takhle dlouho žijou prostě. A pokusím ještě nějak něco uvěsnit. Jak? To je zase ten, který vyhrál už po třetí nebo po druhý. Nebo na klasiky. Jo, je tu furt. Nebo šel najdu. To může neodejít z toho růdu. Ta písnička mě tady štve. Nejslovo. Já žiju ještě do zázrak. Wow, kámo. My jsme tady jenom jo, aha, nás to není pár, oni se jenom skovávají.
Chudák. Hej. RIP. Genji Ballu byl větší ten balónek a byl rychlejší. Okay. Co? Jo, no záleží jak jako máte sword a jestli má pevná legenda, tak se vám to rychleji blokuje. Tak proto no. A já si že dostanu to další nejhorší. Hej, já to nemám rád. Já nevím, čemu je to baseball bat, jestli jako to bude rychlejší a prostě to tam plesknu a bude se rozsype jak kulička. Kuličky. Ježiš, tady je další paňák. A, on už je zpátky, ten čašek. Dobu. To bylo se, to stýze. Bych chtěl vyhrát někdy, ale to se mi možná dneska nepodaří. Tak ten dostal. Boom meča. Ne, zase. Jaj. Doufám, že si hlavně užijete tu sobotu a neděli, abyste nabrali sílu do té školy a pak byste dostávali nějaký ty jedničky a tak. Jestli jste teď jako páťáci, třeba jako já, nebo jako já jsem už šesták, ale jako jestli teďka už jste šli do šestý a udělali jste si výběrovku, tak se fakt učte. Pak nedopadnete jak já v 5. třídě. Bylo fakt blbý. Všichni si ze mě dělali srandu, já jsem blbej. A no, tady já pak se nesoustředím. Prostě se snažte, abyste prostě dostávali ne 5, ani 4, ani 3, třeba 1, 2. Okay. Jako 3 za třeba týden, OK. Jako 3 za den po každý, hej. Zítra udělám barák, budu dělat nějakou reakce, anebo budu dělat ne parody. Prostě si budu dělat na míme. A vy budete moc se mnou a budete se mnou moc smát. Ale já ještě budu muset vybrat ty videa, takže vybrat. To jenom napíšu fajn video, co mám to vyřešeno. Musím se najít místo, protože ten. Chci na strom. Let's go, je to tam. Jsem na stromě. Ono by to teď teoreticky na ně moc nemusel chodit. A beru zpět, hodně. Ale zapil jsem to. Hej, co to je? Já to možná tady ještě posledním kolem, teďka po tomhle kolu to ukončím a budu to sestříhat, abyste to mohli dokoukat ještě dneska. Takže asi nějak tak.
Ježiš, já bych chtěl tak ten sword. Rý. Plejta. Rý. Ještě jdou. Pojďte. Kamo, proč? To není jak Genji Ballu, že se zastavíš a dá ti to stán. Bude se moc hraje Overwatch. Zpět. Oh. Další kill, mně se daří. Neříkej mi, hej, kdybych jsem to na poslední hru teďka vyhrál, tak bych byl dobrý. Ne. Tak čau, kos.